čtvrtý místo! Poslední dva čtyřminutový petly, malý finále. Pojďte si to říct s klukama, pojďte podpořit freestyle fotbal. Honzu Krepla. A potom to je. Láďa Musílka. Jo, jo. Souboj o třetí místo, 4 minuty. Honza Krepla, Marek Musílek, český pohár. City Park, 5, 4, 3, 2, 1, change! Wow! Marek Musílek, dali! Yeah, jo! Čapačky, ještě 10 vteřin, pojď, pojď! Každý by měl dát teda 3 půlminutové výměny. 5, 4, souboj o třetí. 2, 1, change! Okay. A znovu Honza Krepl. Lidský vítěz československýho Repul Street Style. Kde se utkali nejlepší freestyleři z Čech a Slovenska. Pravá, levá, bok na obě nohy, velmi těžký. Nakládal tady předtím 4 minuty, bez pauzy vlítnul rovnou do malého finále a strašně to šlefuje. 5, 4, 3, 2, 1, change! Cepoj, Máro, rozhodně mu nedáš nic zadarmo. Oja, oja, oja! I Mára umí slušně namotat. Yeah. Určitá verze Hausovýho dancu, kombinace s gymnastikou a naprostým šílenstvím. Freestyle fotbal, 5, Marek Musílek, 4, 3, 2, 1, tak freestyle fotbal finále, nebo respektive od 3. až 4. místo. Vnitřní strana holeně. Hodně těžký to ukrotit. A už jede pro Krepla, je zby zvládí. Když se poprvé vysekal na kole. Dneska jsme se báli, že se ani nepodíváme na sluníčko a sluníčko přišlo za náma. Máme to tady jak na koupáku. Takhle by to u finále českého poháru mělo vypadat. Yeah. Doufám, že Márovi nesvítí do očí, protože tohle souboj o třetí místo. 5, 4, 3. Shaolin. Trošku se na něj vyšla, kdyby to viděl Bruce Lee. Takže poslední výměna. Poslední výměna a to je Honza Krepl. Voilà. Honza. Ještě to zkouší něco. Velmi dobré. 5, 4, 3, 2. OK, kluci. Teď si. OK. Sprně. Souboj o třetí místo. Takže díky. Rovnou to asi s porotou zase rozseknem. Takže Klejt říká Honza a Marek. Takže třetí místo. Potom se uvidíme tady. Dáme si asi rovnou finále, potom se s Honzou uvidíme. Máro, díky. Děkuji.